Pekné to tu je, že? Tak sa zvykli to, že už. No jo. To jsi slyšel, jak ta paní se šla podívat na ten rozvodněný rybník a už se nevrátila? Slyšel, ne? Slyšel je to, že? No jo. Dobrý. Dobrý. Co vy tu s vodníkem? No, do mrdali akorát a teď si díváme na hladinku, jak si zvýhla se nebo ne, bo jsou povodně teď všude. Že? Všem jenom hustky, jo. Je, tu sedí, on tu sedí 20 let. Je, on tu 15, že? A dívejte se, co všechno umí. A nebo, necháme na jiný, ve, co? No. Já jdu domů, jo, už, opatruj se. Kámo, vracho. Pacha na ten most, vole, ten je takový nebezpečný. Tak ho bym plávat, ne? Či mě není? V takém žabincu. Pojďte ho, jo, kači.